this time we're gonna get. Víš, co to je kartel jako Stranosa? No tak to nevím vůbec, co víc říká. No, tak uvidíš, mě... až tě najde 40 lidí do baráku, tak budeš koukat. Já nemám ještě barák. Vidět, kde bydli. Já nemám barák. My nemáme baráky totiž. Nenastup, nastup! Nenastup, ne. Čekaj, a... můžu zaparkovat to auto do rohu. Jo, já mám potřebu do rohu. Do piči! Jeden je vevnitř, dobrý. Jeden je vevnitř. Tak čau. Tak čau. Kokote! Co je? Co je? Vidíš to? O co se snažíš, frére? O co se snažíš? Co děláš, kokote? Víš, co je na řadě? Prosím, na. Na. Ty vole, dost, stačí. To ne, já dám toto. Polivně, už ty dobinky. Au, opice, vole. Au, ty děvka. Ty vole, stačí. Svítíš jak, vole, diskotéka. Ty koko, ty byli v Lamborghini, šukal jsem ti fotra. Aby si snět, ty koko. Tebe s ním, pičo. Pane, prosím. Už se to nikdy nestane. Už se to nikdy nestane, pane bohu. Počuváš, má dobré kouboj. Dobře, můj si. Pane bože, bouračka! Pane bože! Čo se porobilo? Nebo. Čum prediktnu, bo. Confident! Jde hlavy! Schumacher ve vedení! Abadaba! Kolik gelů si použil dneska ráno? A ty? Já nepoužívám gel. Nepoužívám masturbační gel. Píču, ten gel cítím až sem, ty vole, ty jdi někam pryč, ty vole. Ej, prodejme nějaký auto. Já to fuck, přišla jsem já. To je bouze. To právě no. Dobrá. Se... Je, hele, venga, ty mě naháněli, pičo. Tak jo, tak jeď. Hele. Odstup. Pičo, šerej, skudenej! Daj, pičo! Jebli, skudvenci! Zarámuj ho! Máš ho zahalit. Tak jsi úplně kokotný. Drž hubu! Drž píču. Ještě, dobrý, co jsi to řekl, ve? Na koho jedeš, si smrdě! Tak se rozprávaj s tátkom. Nemá žádný. Máš jak práve. A ty jo? Nezníš na to. Až jak máš hlavu, jak žalud, nemluv. Oni nás zadrželi na svobodě. Obmezení na svobodě, to nejde na FIB. Hodin 49, potřebujeme 10.32, nebo 10.20, jsem na cestě do Seniora Vej. Hodin 69, potřebujeme 10.32 na 10.20, Ukrajina, Kyjev. Potřebujeme vzduchovou podporu. Suspekt stále je, nechci zastavit, nechci mi predložit doklady. Čekaj, projeď kolem mňa, dej mi doklady. Putin 69 na mojho Rasulka 26. Potreboval by som jednu jadrovú hlavicu. Mustang GT. Máš to zameraného?
Tak to som videl kde? Aha, pred nami, dobre. Dobre, na toto budem potrebovať tank. Potrebujeme ďalšiu jadrovú hlavicu, ďalší Mustang. Putin 69 na mojho raslika 26, potrebujem jadrovú hlavicu, titán, bielý, pred PD stanicou. Pán vodič, vypnite motor. Dobre, pani. Ruské bratvy, bled. Dobre, takže, urobíme to rýchlo. Byla ste z vozidla. To klekání, vole, tam dolů, to ani neskoušej, jo.